Jeden z nejtypičtějších symbolů Vánoc, vánoční strom, se druhý adventní víkend rozsvítil také v Terezíně. Letos opět zdobí centrum města. Slavnostnímu ceremoniálu s hudebním programem v režii místní základní a mateřské školy předcházelo vypouštění balónků s přáním Ježíškovi. Těsně před rozsvícením stromu promluvila i starostka města Hana Rošcová. Připomněla, že Vánoce jsou především svátky klidu a rodinné pohody. Já bych vám chtěla popřát zejména hodně zdraví, krásné Vánoce, pohodové Vánoce a chtěla bych vám říct, abyste nezapomněli, že při těchto svátcích bychom si měli spolu popovídat a zpomalit trošku ten čas. Pokud se zpomalíme my, zpomalí se i náš čas, uděláme si čas na své blízké, na své rodiče, na své děti a na své přátelé. Zpomalit a zvolnit mohou obyvatele Terezína a okolí i během vánočních akcí, které se ve městě budou konat. Již tento čtvrtek 8. prosince proběhne vánoční večeře pro seniory. Následovat bude v neděli 11. prosince v terezínském kostele Vzkříšení Páně česká mše vánoční Jana Jakuba Ryby v podání pěveckého sboru Úštěk.